vyčuraný. A kam to mám? Káta pryč, chceš ty čůrat a běhají tam ven, dovnitř, uvnitř. No protože tamhle jsou lidi, ty vole, jezdí na to. Říkal, já už tady vyčurám a teď asi 6 cyklistů za sebou čava, tak... Tak jsme vyrazili na náš mototrip. Jedeme do Polska, do Visly. Máme za sebou první zastávku. My s pantátou jedeme na motorkách a Míša s paní mámou si to dali autem, ty nás pronásledují s výbavou. Máme už za sebou asi 80 km, jsme někde za Mělníkem a čeká nás ještě nějakých 500. Tak snad nám vyjde počasí, protože na celý týden hlásí déšť. Tak 170 za náma, asi ještě 420 před náma. Rozmýšlíme, jestli potáhneme dál přes Polsko nebo pojedeme Čechama. Teď jsme v Železném Brodě. Brodě, říkám to dobře. Je to 276, 275, je to a 276 zbývá do cíle, jsme přesně v půlce. Pokud pojedeme přes Polsko teda. No určitě. Takže jsme se rozhodli, že jedeme přes Polsko. Právě. A my na to se... Ty na to prysledou, takže ty jedou Čechama. Po horách nebudu s autem, to fakt jako ne. Takže my tam budeme o půl hodiny dřív a zatím se naložíme do výřivky, než holky dorazí. Taky nedočkaví tady všichni ty lidi. Já si myslím, že dolů k té vodě, ale
jsem myslel, že tam zastavíme, že se tam normálně jako dostaneme. A tady je to asi docela atrakce. OK. Já to jdu omrknout, jestli se tam nedá dostat. Tam je, jak jde ten týpek, protože na tím opět vypadá, že se tam dá dostat i tam tudy. Dá se zajet až dolů k vodě. A tam je přístav. Pro lodičky a jestli tam někdo koupil, jsem viděl, tak a je tam nějaká restaurace a tak, ale je tam na cesta. A pomaličku pospícháme dál, no. Další zastávka je nad Ostravou a potom už do finální destinace na ubytování. Dorazíme asi něco kolem 9. hodiny, takhle za světla. Máme za sebou krásných 140 kiláků, hezky se nám setmilo a zbývá nám 60 km do cíle. Jsme někde v Bohuníně nad Ostravou a za hodinu a 13 minut už bychom měli být na našem ubytování. No každopádně na ubytování jsme volali, že tam budeme mezi 8 a 9, už je 9 hodin, takže to asi nestihneme. Tak jsme tu. A zítra se podíváme, jestli je to tady pěkný. Vypadá zle. A jsme tady. Tak včerejší den jsme zakončili 560 km v sedle. Za náma máme ustájený motorky. Dorazili jsme přibližně v 10:30 večer, takže už jsme ani nic nenatáčeli, jenom jsme šli prostě se ubytovat. Zjistili jsme, kde vlastně bydlíme. Tohle je náš hotel. Cesta nám trvala asi nějakých 13 hodin. Teď jsme se rozhodli, že vyrazíme do městečka, který se jmenuje úplně stejně jako naše město, ze kterého pocházíme, to jsou Kryry. A v Polsku jsou ještě jedny Kryry, takže se podíváme tady do Kryr v Polsku. Pročku, jak jsi užila cestu do Polska? Šílený. Nejedu nikdy autem. Ne, to byl strašně špatný nápad. Teď se teda hodí, jo, protože bude možná špatný počasí, ale... No, na motorkách nejedeme. Teďko na motorkách nejedeme, protože přes noc pršelo, je tady fakt mokro, takže jedeme autem.
takže zaplať tam, že nám ho Míša přivezlo. Cesta domů, to bude doufám kratší, to jedu po dálnici. Dneska slavíme narozeniny, dneska to bude veliký. Moje narozeniny. 25. Jdem se podívat na barák vzhůru nohama. A pak do Kryr. Jo, to je dřevěk, ne? Musíte udělat kolínko, dát kolínko. Tady mě bolej stejna. Dáme to tam. Jo, a všude bude jenom mami nos. No, třeba. To jsme tam ještě ani nevlezli. Moc se to už nás bude nedostane. Ale ty mám jeden čas. Čau. No, tak jsem se fakt ztratil, ale ježiši. No jo, dá se to umít. To vypadá, že tě poplive. Prej umí plivat na 5 metrů. Asi, zkusí jí podrbat. Progu běž jí podrbat. No tak, zřevé zvířátka mají rádi. Běž, běž. A prej, že když mají zatažený uši, tak se jim něco nelíbí. Jo, tak se jim něco nelíbí. Ale mně přijde, že se bojí, když na ní namířím kamerou. No dobře, já se jí nelíbím ani já. To blázen. To je vící. To bylo lepší přístání. Sedni si tam. Nemám.
park jsme si prošli. Bylo to pěkný, je to teda převážně spíš pro děti, ale bylo to moc pěkný. My jsme se taky vyřádili. Ten barák na Ruby, ten byl úplně super. To vůbec člověk nechápe, jak tady to někoho napadne. Zrcadlový bludiště byl perfektní, to bylo fakt pěkný. A teď jsme teda na cestě zpátky do Kryr. Akorát ne, že do našich Kryr, ale do polských Kryr, tak jsme zvědaví. Jdeme domů. Jestli tam taky budou mluvit česky a jestli tam potkáme sousedy. Polské Kryry máme za sebou. Jdeme se podívat na rozhlednu, která je vedle Velkého jezera. A potom hnedka na oběd. Kdo má hlad? Je to dobrý? To je výborný. Tak máme sobotu, poslední den tady v Polsku, než vyrazíme domů. Na dnešek hlásili celý den déšť, takže dobrý, protože neprší. Takže jsme se rozhodli dnešek strávit trošičku šlapáním, takže jdeme na takovej tady výšlap na Barania Góra. Vůbec nevíme, co od toho máme čekat, jak daleko jdeme, vůbec nemáme tušení, takže si to potom změříme, kolik jsme toho našlapali dneska. A večer nás čeká výřivka, sauna, solná jeskyně, odpočinek, příprava na zítřejší cestu a zase krásných 550 km v sedle zpátky do těch našich Kryr, do Čech. Tak co, jaký to zatím je? Je to bomba! Spousta vody, všeho, krásný vrpády. Prvá cesta. Úžasná. Víš to jenom na to, jaká je to cesta. To nádherný. Tu je tady. Nejsou. Ti mohli klidně udělat eskalátor. Museli srát tady s tím. A šup, pojď, pojď mi, hop. Já už s váma nejdu, já plavu domů. Jo, jsem nabitý na 120%.
Máme mlhu, vidíme prdlačku. To jo, tak mi nezapem. Já jsem našel správný tempo, takže tam třeba přijdeme až zítra, ale živ a zdrav. Jsme tady. Nebylo to tak hrozný. Všichni to nafukujou. Vidět nejde fakt vůbec nic. Tamhle čeká mamina. Jdeme dál. Jdeme najít nějakou restauraci, protože je tady poblíž, protože vyhrožují s deštěm a dneska máme ještě domluvenou výřivku a teď nechceme přijít. Takže se zase rozhodli vrátit se jinou cestou, která by měla být sice pohodlnější, ale delší. A po cestě snad potkáme tu restauraci, aby jsme dali nějaké jídlo. Tak, energie je dobytá z restaurace a vyrážíme na dalších 9 kilometrů. Sváteční cesta k našemu autíčku. Původně jsme chtěli to vzít skrz hory tady, ale paní nám v restauraci řekla, že to pro nás není úplně ideální, pokud tu cestu neznáme, že by nás tam mohli za chvilku navštívit nějaký medvědi a vlci, protože tady se tak za hodinku a půl, za 2 hodinky bude stmívat, takže jsme se rozhodli jít tou jistější cestou, delší cestou, ale máme raněného sebou. Ještě 7 kilometrů. Jak se vám líbí cesta? Ty chceš dolů? Tak nám do toho začalo ještě pršet. Zbývá nám nějakých 5 kilometrů do cíle k našemu autu. Už je 7 hodin. Hlásili déšť od 4:30, takže jsme rádi za to, že prší až teď. Tak šeltovka je boží. To je na hovno. Nedrží. Nevidím. Tak nás potkalo štěstíčko. Paní, která nám radila cestu v restauraci, taky končila šichta a jela domů, takže nás vzala s sebou a ušetřila nám nějaký 3 kilometry chůze. Vyhodila nás tady na křižovatce a 2 kilometry nám zbývají do cíle. Přestalo pršet, takže pokračujeme. Bomby! Tak jsme u auta. Máme to i s hasičským sborem tady. Razíme do výřivky. Jídlo. Restauraci už nedáváme, takže žabka to jistí. Tak máme tady neděli, den odjezdu domů. A to, jak jsme si vychvalovali, jak nám celý výlet nepršelo, jak jsme měli krásný počasí, přestože mělo chcát vlastně celou dobu, co jsme tady, tak jsme si to dneska vyžrali všechno ten jeden den, protože celou noc a teďko furt jako fakt hodně prší. A má pršet celou cestu až do Čech, ale jakož máme před sebou 500 kiláků, tak jsme se rozhodli, že to prostě nějak průbnem, aspoň do půlky Čech, tam zkusíme když tak najít nějaký ubytování, pokud by se to nedalo, nebylo by to zkousnutelný a přespíme tam. Pes.
vidím do kamery. Tak, 459 km před náma. A já jsem... Ty pláštěnky jsou úplně k hovnu. Úplně tu. Úplně. V botách mám vodu, tak posaď. A jak mám ohrnutou bubu jako nejolka, tak mi to teče zatím a mám celý pupek. Tady jsem suchý, ale tady na pupiku to mám mokrý. Já když prdím, tak dám bublinu. Obájo počasíčko. Ideální auto. Krásno. Já si musím jít vylejt boty. Pane šlapky do těch autí. Tohle už je suší než moje boty. Jaké jsou tvé dojmy? Opa. Máme ji nemocnou. Máme, na takový místo. Pěkným chcancem jsme projeli. Ale co to bylo? Zastávka kousek před Prahou. Technický problém vyřešen. Nic, to vlastně nic nebylo. Chci jenom odpočinout, to spíš motorka si potřeba odpočinout. Já přesně 900. Já přesně 900, tak si řekla tak a tady si dám 2 minutky šlofíka a jedem dál. Dáme si rychlou sváču a pokračujeme dál, máme to asi 70 do Prahy a pak už domů. Já jí musím poděkovat, že vás dovezla. Je to pašák. Já taky jsem pašák. Tak jak se vám jelo? Nic lepšího jsem v životě nepoznal. Ne? Už ten sníh tam chyběl, viď? No, už jenom ten.